Dobrý den, dámy a pánové. Dneska jsme tady zase s kariérou týmu Lech Poznaň. Dneska budeme zase hrát skupinovou fázi Ligy mistrů. Jsem tady zase s kamarádem. Ahoj. Jo, a řekl bych, že na to můžeme jít rovnou. Tak, to je jenom asi přeskočíme. Jo. Jo. Taky bych přeskočil. Tak snad vyhráme. Pro mě výhra bude jasná. Jo, No, 1-0. aspoň něco. V pohodě. Hrajeme na nízký tlak, takže si to dalo čekat. Tak, teďka musíme hrát. Bohužel dvakrát za sebou přeskočit nejde, to jde jenom u přáteláků. Ale tady to bychom stejně měli vyhrát. Jen ta Liga mistrů bude trochu těžká. Trošku víc asi, no. Co to bylo? Takže nic se nestalo, ještě máme dost času, takže... Asi. Když tak můžeme nasadit naše posily, které máme na střídačce, připravený na Ligu mistrů. Lech Poznaň, jdeme na to. Z toho góla už bych možná dal. Jako jistotu, že nahrávka. No, tak jako brankář trošku na tebe vystartoval, ale... Trochu se napil něčeho. No. Měl trochu alkoholu v sobě, nebo co to bylo. No. Poločas. 1-0, no. Tak tady to zkusím, proč ne? No, 2-0. No jo, no. Gól. Tady bych to střídal. Střídáme, že jo. Ať máme energičku. Ano. Proti té Benfice. Získaný míč, výborně. No. Tak ještě je jedna šance, minimálně. Ještě budou 2. Vidím 2. Jo. No, 1, tak. 1. To proměním na pohodu. Ano, gol. Tak a teďka už jen ta poslední. 3, 2, 1. Teď. Jo, teď. Tak, no. Nevím, co se stalo. Tyčka. Gol. Nevím, co se teďka dělo, ale vedeme, no. Pohodě. 1, no, ještě šance, takže. Trochu vedle, ale. Mírně. No. Vyhráli jsme pořád, takže pohoda. Máme náskok 8 8 bodů. 8 bodů, což si nemyslím, že je špatný. A asi vyměníme jenom kytáru. Kytara dovnitř. Ještě do dyho asi. Ne. Jo. Tak. A to pravý křídlo tam pravý hoď. křídlo. A ten hne líp na pravém křídle. Divím se trochu. No, možná bychom vyměnili. Nevím. Asi jdeme na to. Jo, já bych šel na to. Konec. Legie Varšava remizovala 10 bodů náskok. Nádhera. Neprodáváme. Tak, teďka jdeme na nejlepší tým. Vysoká, neutrální. No a nevím. Jdeme na to už? Ještě na střed. Na středě tam musíme dát... No, Koukej, on je to... Tohle je defendivní záložík, ale když ho dáš na pravou, tak je to v pohodě. Jo. Takže prava, no a tady ten. Čili kdo má menší věk? Tady ten nebo tady ten? No tady ten, no takže takhle. No. Takhle, tady ten má 20. Okay, no. To ten. Tak a asi může mít proti Benfice. Tak snad vyhráme. Všechno v pohodě, neutrální vysoká. Ta energie půjde dolů trochu, no. Trošku víc. Trošku víc. Tak, když to vyhrajeme, tak nám to nevadí. Když vyhrajeme, tak energie nás nezajímá. Pojďme, City vede, no. Překvapivě. Proti Ching Chong týmu. Dobrý. Zákrok. City vede 2-0 už. 2-1. Jo, yes. Tak mám. Neriskuj. Dobře, nebudem riskovat. Jo, když tak bych to můžeme to příště to zkusíme.
Tak, No a dávej, no. Ano, do útoku. Ještě... Ne, to jsi neměl couvat, to jsi měl jít doprava. Doufejme, že dáme góla. Ano, 1-0 vedeme. Jo. Yes, je to tam. Benfica nemá šanci. Jo, pravou obranu. Obranu. Ano, ten střední obránce. Možná bych snížil tlak. Ne, počkat. No, tak do Dio sem dáme ještě útočníka, místo třeba Velika. No, můžeme na to. No, to jako trochu brzo jsme možná střídali, ale to nevadí. No. Jestli vyhrajeme, tak je to úplně v pohodě. Zatím bez šancí, to vůbec, no tak se. No, Benfica teďka zatlačil. Teďka. Dobrý, nic jsem nedělal. Prosím, odkopněte to, ano. Dobrý, v pohodě. Je to tam. Pohodička. Je to tam vyhrát. No, ještě jedna. Ještě jedna Tak šancička. to už můžu klidně zkusit. No, no gol. 2-0. Tak jsme potrápili Benfiku. City vyhrál. 2-1. No, jako těsný. Těsný, no. Když asistence. Tyjo, Lipsko nějak jede bomby. No. Tak první ve skupině Legie Varšava. Když se kouknem, no, asi bych to ukončil poslední zápas, no. Tak dáme tohle z toho. Tak pravá obrana třeba. Dáme ji na levou, proč ne? Prostě logika, že? No, tak může. Logika Minecraftu, no. No, mě štvou ty reklamy, jak tady se budem rád, no. Tak, no, dobrý, Co pohoda. dělaj? Tak teď nevím, no, pohoda. Ty vogo, jako chci taky šanci. Pojďte, chcem taky šanci. My taky chceme vyhrát. Dejte nám prosím šanci. Už by to něco Jo. chtělo. No, hele. Jakmile jsem to začal říkat, tak No, samozřejmě šance. no samozřejmě. No tak si jenom teďko dát góla, že jo. Točenou. No, nahrávka. Nevím, co dělám teďka, ale... Gól. Já vím, co dělám. No, takže 1-0. Poločas a pořád 1-0. Tak to... Aspoň 2-0 by to chtělo. Jo, ty jsou přece jenom na druhém místě Legie Varšava. Tyčka. Gól. Ajajaj, kapustka. Jsem trochu, no, ty vogo. Co se tady děje? Ajajaj. Brankář chytí. Ano, má brankář. Zajímalo by mě, co se tady děje. A tak remíza, no. To stačí, no. Jako ta výhra by se hodila. Ano, Hele. no, co jsem říkal. Nahraj. Ne, já vím, co dělám. No, tady to bude. Úplně No, 2-1 na pohodu. volnej na zadní tyči. Ano, 2-1, pohoda. Další, 3-1. Tak, luxus. No, tak to jsem nečekal jsem. Tak vyhráli jsme. No. A tady bych asi video ukončil. Dejte like a odběr a zase příště.